No mají jak. Jedem do Rakouska. Ale že se to tak zasekává, jakoby prší, přestane a pak zase Víš. U nás za to poví, že brehánky, u vás Jo. Přehánky. brehánky. U vás jsou přehánky, u nás jsou brehánky. Může to měnit. Ty král. Ak bude na Hrachoch pršať, tak pôjdeme ďalej. Na kde nebude pršať. Někam na jich. Do Tříba. Tak sme chodili, keď sme šli do Chorvátska. Že žiari pršalo, že ideme do Chorvátska, na sever. Na severe pršalo, tak sme len ťahali dole nižšie, kde nepršalo. 10 km odtiaľ, ako sme boli od Zadaru, tam už je krásny teplo. No. Tá ponúkala zase nín prelom srpen září. Mě by zajímalo, jestli tam vůbec ona někdy jezdí. Víš, jako, že oni jsou tam třeba rodina v plácu 14 dní. Nebo jestli to má jenom na pronájmy. Aha. Ja si myslím, že oni si to môžu asi aj vybrať pre seba na dovolenku a potom to ponúkajú, aby im to zarábalo peniaze. Jasně. Ako sa to povie, že investičné. Tak to jsme nečekali, že bude takový. Ježíš, že jsme šli do auta. A koukej na to, co natočíš. Dobre spravili tu. Sandálny kolén obce, kde je Denony, vieš. Nosroček. Tak to je pořádná bouře. Neletěli šoféry, Aha. tam taktika. Se doby. A vieš tu. Zaradili a išli. Tak tam bych nechtěl být. A před náma je to ještě horší.